Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je poslanec SPD Jiří Kobza, ale jelikož nám teď vypadl před chvilkou signál, protože už jsme byli spojení, tak já mu budu volat ještě jednou. Takže voláme. Slyšíme se? Ono, ano, slyšíme, ono to vypadlo, tak Jiří, už jsme ve vysílání, takže přeju krásný dobrý večer a jsem rád, že opět za nějaký, po nějakém čase si tady v éteru na vlnách Svobodného rádia z studia Beta. Vítej. Tak já jsem taky rád, přeju dobrý večer, už se mě po vás stejskalo, tak to můžeme všechno rozebrat aspoň dneska. Rozeberem a hned půjdeme na první věc. Jak známo, ty se tím nějak netajíš, seš povoláním geolog. A já jsem zaregistroval, že si někde v nějaké debatě prohlásil, že jsi si, protože vlastníš Geiger-Müllerův dozimetr, a to není prosím tak. Počítač. Dozimetr měří jenom dávky. Tohle měří intenzitu taky. Taky intenzitu, takže to není dozimetr. Já jsem chtěl upozornit, že to není ta akce policejní. No. Takže máš ten počítač a že si naměřil po oznámeném zásahu těch muničních skladů na Ukrajině s ochuzeným uranem těch nábojů, co tam posílá Kanada a Německo. Británie a Spojené státy. Británie a Spojené státy. Že si naměřil ve své vesnici, kde bydlíš, zvýšenou radioaktivitu. No asi týden potom, co vlastně k tomu došlo, tak asi dva dny tady bylo to, čemu se říká radioaktivní pozadí, zvýšené asi tak na trojnásobek obyčejných hodnot. Pořád to bylo samozřejmě v normálu, pořád to bylo jako hluboko pod nějakou nebezpečnou hladinou, ale nicméně k tomu navýšení tady prostě došlo. No a oni právě se smáli, hlupáci, ale já jsem si vzpomněl tehdy, když jsem viděl to video, jak mi někdo poslal, jak to bylo v 86. roce s Černobylem. Taky říkali, že tady nebyla žádná radioaktivita, že se nic nestalo. No a teprve posléze po letech jsme se dozvěděli, že tady byla radioaktivita jako hrom. No, mě to spíš připomnělo takovou tu aféru, jestli si vzpomínáš na začátku roku 15, aféru s tím mým článkem o politickém islámu, který vstoupil v povědomí jako článek o prasatech a kebabech. Když jsem jako se rozepisoval právě pod vlivem té nastupující první migrační vlny, jsem rozepsal teorii vlastně islamizace západu podle toho, jak ji sepsal Mohamed v 7. století a převyprávěl ji do moderního jazyka Chomejný v tom 20. A kdy jsem prostě taky psal spoustu věcí, jako že třeba z každého islámského obchodu se odvádí daň na džihad, takže s každým kebabem, vlastně, který si člověk koupí, tak vlastně financuje džihad proti sobě a takový. No a stejným způsobem se prostě objevila obrovská smršť hnojometů na mě, který se snažili ze mě udělat naprostého pitomce, což bylo docela zábavné, protože většinou se o to snažili lidi, kteří o tom vůbec nic nevěděli. Ano. A stejná hysterie nastala i teď, když to byla jako vyloženě notická na okraj. Ale jak jsem se potom dozvěděl, tak ty otázky, kde jsem to řekl, sledovalo asi 270 tisíc lidí, takže zřejmě mainstreamu přišlo vhodné jako to nějakým způsobem korigovat, dementovat, případně udělat toho dementa země. No a stejně jako s těma prasátkama a kebabem, tak já vlastně jsem si uvědomil, že tady se nic neděje jen tak. Jo, to znamená, že pakliže na mě takhle útočí, takhle se mě snaží dehonestovat, takhle se snaží udělat prostě země naprostýho pošuka, tak asi k tomu mají nějaký důvod. A já si nemůžu pomoct, já za ten důvod považuji to, že jsem prostě otevřel věc, o které se taktně mlčelo. To znamená, za prvé, že se ta munice s ochuzeným uranem na ten do té Ukrajiny vůbec vozí z západu, což
podstatě po zkušenostech, které mají v Bělehradu nebo v Srbsku a které mají v Iráku, tak vědí, že prostě to v té půdě zůstane a že tam je zvýšený výskyt rakoviny a že to prostě přináší jako velká rizika. Tak že jsem vlastně upozornil, že se tohleto děje za našimi humny. A proto bylo tak nutné jako se na mě vrhnout a celé to spochybnit a celé to nějakým způsobem zahrát do autu, protože se jedná o věc, o které se nemělo mluvit. Já jsem to říkal v souvislosti s tím, že je podivné, když Poláci, Maďaři, Slováci v ukrajinském obilí najdou kde co, jenom naše obchodní inspekce nenašla nic, co by bylo mimo naše limity. A pak jsem říkal právě, jako podívejte se, my nevíme za ten rok a půl války, co vlastně na Ukrajině do těch polí a do té půdy a do vody a do vzduchu šlo z té bojové činnosti. Například, že jsem naměřil právě tuhletu radioaktivitu. Že jo. No a jak říkám, já to beru tak, že prostě jsem se trefil do nějakého citlivého bodu, o kterém se nemělo mluvit a o kterém teďko díky tomu, jak oni to našlehali, že jo, tak všichni vědí. Což si myslím, že je pozitivní. No já jsem potom si přečetl na nějakém polském serveru, jestli jsem tomu dobře rozuměl, protože to bylo v polštině, tak na rozdíl od našich prarodičů, kteří polsky ještě uměli, tak my už polsky neumíme, tak jako naše děti už nebudou, nebo naši vnuci už nebudou umět slovensky, nebudou rozumět slovenštině, tak oni rozuměli, takže jsem se tam dočetl, že tam i v Polsku jak tam byly dva zásahy do těch muničáků, že tam naměřili také zvýšenou radioaktivitu asi 6x, ale že to bylo stále pod normou nebezpečnosti, takže se tam psalo, že se nebylo nutno brát ty jodové tabulky, ty pilulky. Jo. No tak v podstatě to bylo asi 3-4 dny před tím, než jsem to naměřil já. Asi ano. No, tohle ohlášení z Polska, tak ono, když si vzpomeneš, Vladimíre, jakým způsobem vlastně šel ten, kterým směrem šel ten radioaktivní oblak z Ukrajiny, z Černobylu, ano. Tak v podstatě teďko to šlo vlastně stejným směrem, takže jsem si říkal, že to je docela asi logický, že přeci jenom něco do té atmosféry uniklo. No a sice to bylo velmi, velmi nízké množství, ale přesto všechno prostě to tady bylo. No, takže já si myslím, že jsem se prostě trefil zase do nějakého bodu, tabu. O kterém se nesmělo mluvit, protože všechno, co jde z Ukrajiny, tak je svatý. Že? Ano. Tak ano, co říkáš na to, že kvůli tomu ukrajinskému obilí vznikla v podstatě roztržka mezi Polskem a Zelenským a Ukrajinou a dokonce jsem se dočetl na českém mainstreamu, že ministr zahraničí Polska měl být na návštěvě v Kyjevě, ale omluvil se pro nemoc, i když byl současné v té samé domě na nějaké jiné akci. Takže v podstatě ta podpora té Ukrajině, ta bezmezná podpora té Ukrajině, tak začíná dostávat trhliny. Co ty na to? No, já, jak víš, tak žiju na venkově, takže mám okolo sebe zemědělců dost, i některých jako velkých. No a ti právě jako si stěžovali, že sice měli pšenici, ale že jsou rádi, když ji nakonec prodají do bioplynky, protože ta cena, kterou za ní můžou dostat, je poloviční, než je cena výrobní. A že to je právě díky tomu, že tady je trh zavalený lacinou pšenicí. Z dovozu. Oni to neřetili, odkud jde, protože tam samozřejmě zase řada teorií psali na internetu, jak se to na Slovensku přebaluje prostě do jiných obalů, aby to nebylo nápadný a takový. Takže to neřešili přímo, jako odkud ta levná pšenice je, prostě, ale je tady a víceméně dělá velký problémy našim zemědělcům jako takovým. Tak ono to je docela složitější. Já jsem se také dočetl, to je v podstatě taková širší otázka pro tebe, Jiří. Dočetl dvě za důležité věci, že Ukrajina byla velkým dodavatelem obilí do Afriky.
Teď další aspekt. Ukrajině nepatří obilí ani tuna. Všechno to obilí skoupily korporace, především západoevropské a americké, a ty se vyprdly na to, aby to prodávali za malé peníze někam do Afriky, tak to radši cpou za větší peníze, protože ty korporace jdou po zisku, to je celkem logické, tak to cpou do Evropy. Ale protože Ukrajina, ne, a to je třetí aspekt, nemá stejné normy na ošetřování těch plodin, používá mnohem více herbicidů a škodlivin, tak se muselo právě donutit ta Evropa, aby to brala tou pomocí na jakoby Ukrajině. Co ty na to neříkáš? Vždyť to není ukrajinské obilí. To obilí z toho Ukrajina nemá vůbec nic. Oni to prodávají na stojato. No, podle informace, prosím tě, které se dostali ke mně, tak to je ještě horší. Protože většina orné půdy právě je prodaná americkým korporacím Monsantu a těmhle těm. Takže v podstatě to, co se na ní vypěstuje, už je jejich. Ano, ano. Jo, což ano, navazuje ano. Na to, co jsi říkal, co jsi říkal ty. A samozřejmě jim poslední věc, na který jim záleží, je, aby jsme tady v Evropě jedli něco zdravýho. Ano. Oni potřebují peníze, oni potřebují vyrojit z toho, co půjde, že jo, potřebují zisky. Takže a další? Jako já jsem mluvil s několika velvyslanci ze severoafrických zemí, které jsou právě ty, které jsou závislé na tom dovozu. Jo. A ti měli velký starosti vlastně, jestli to obilí dostanou, nedostanou, jestli bude mouka, nebude mouka. Pro ně ten chleba je základní potravinou. No a pak je otázka, kolik z toho obilí vlastně v rámci té dohody, která skončila platnost. Oni se nám snaží tady sice v masmédiích tvrdit, že Rusové ji porušili nebo přerušili, ale ta dohoda byla prostě na určitou dobu, ona skončila a Rusové ji neobnovili. Jo. A teď jde o to, že Rusko je taky velký vývozce obilí, tak teď jde o to, jaké obilí vlastně kam půjde a jakou mají dohodu Rusové, já nevím, s Turkama třeba, aby mohli jezdit jejich lodě. A je to prostě... No, když jsem se vracel z Arménie minulý týden, tak jsem koukal právě na Černý moře, jsme letěli přes něj, tak tam těch nákladních lodí jako bylo poměrně dost, co jsem viděl. Takže nějaký pohyb tím obilím prostě tam funguje. Ale samozřejmě nevím, odkud jeli a kam. Jasně, já jsem se taky dočetl, že... Ale byli na volném moři. Že ty Ukrajinci to tam právě, ty korporace, co vlastně to obilí, to tam nedodali, takže tam Rusové dali nějaký množství poměrně dost velký, ale že jim to dali zdarma. Jako výraz pomoci. To jsem četl, co je na tom pravdy, nevím. Ale ty jsi zmínil, Jirko, ten Jerevan. Já jsem tady měl minulý týden pana Ašota Grigoriana, což je vyslanec Arménie, zatím ještě, a měl jsem o tom pořad. Je to strašlivý, co se děje s Arménií. Já jsem to přirovnal s osud Arménie v současné době v Československu roku 1938. A on říkal, že to, jak ty jsi viděl v té Arménii, byl jsi tam v tom Jerevanu, dostal jsi se taky do toho Stěpanokartu. No, tak, teď tě slyším, teď jsem tě chvilku neslyšel, byl tady výpadek u mě, takže mohl bys to zopakovat? Jestli jsi byl také kromě Jerevanu, jestli jsi byl taky ve Stěpanokartu? Nebyl, prosím tě, protože v té době, když jsem tam byl, tak právě začala ta invaze Žánců. Tak nám to začalo, Jirko, blbnout. Náhodička. Jo, ne, ono tady nějaká bouřka, tady u nás aspoň tady teďka jako hustě prší. Aha. Jo, takže možná to je někde... Takže když začal ten útok, tak já jsem vlastně bydlel v hotelu, který byl
vedle toho hlavního náměstí, kde probíhaly takové ty nejhlavnější protesty. Ano. Jo, takže jsem to tam samozřejmě viděl. Je taky pozoruhodné vlastně, že i sem se dostávají informace, které jsou lehce modifikované, protože tam byl takový zajímavý řetěz souvislostí nebo následností. Napřed udělal Pašinian, jako premiér udělal společné cvičení arménsko-americké. Mm-hmm. No, načež na něj zaútočili Azeři a samozřejmě Američani mu nepomohli a Rusové a Iránci mu nabídli pomoc, kterou on odmítl. Takže v podstatě během pár hodin Azeři rozdrtili odpor v Náhorném Karabachu a nějakých 40 tisíc rodin se ho tam teď stěhuje, protože si pamatovali zaprvé ten arménský holokaust nebo genocídu, ano, která probíhala v tom roce 15 až 18. Ano, ano. A taky si pamatujou čistky, které tam byly po první karabašské válce. Takže potom, když Alijev prohlásil, že tam samozřejmě všichni můžou zůstat a všichni budou bezpeční a takový, tak celkem oprávněně mu nikdo nevěří. No, protože ty zkušenosti mají. Co to je ten Pašinian za toho? My se o tom bavili právě až od Grigorian, říká, to je zrádce, ale že si ho tam nechali ty Arméni, v podstatě, že ho tam nechali. No, co se ptám, teď my tady máme vládu, který se nemůžeme taky zbavit. No, zrovna jsem to chtěl říct, že to je takovej arménský Fiala. No, je to tam hrozný. Já už jsem se dočetl, že tam už je na útěku 150 tisíc lidí. A no, to není konečné číslo. A některé utíkají do Ruské federace, většina ale se stahuje do Jerevanu. Takže... No, do centrální Arménie. Do centrální, no, no. Nezapomínej, Vladimíre, že Azeři ještě pořád taky okupují ten východní pás Arménie vlastně při hranicích s Azerbajdžánem, že tam mají nějakých, já nevím, 150 čtverečních kilometrů prostě území, který obsadili. Mm, a pořád tam mají armádu, takže kdyby Pašinian se rozhodl, že pošle armádu na pomoc Karabachu, tak je dost možný, že prostě by mu vletěli do zad. Yeah. Já to tam nevidím dobře, chudáci Arméni, protože tam... No, já jsem to, Vladimír, já jsem to v podstatě popsal v jednom svém článku, jsem napsal Mnichov podle Bidena na parlamentních listech, kde jsem to přirovnal vlastně k našemu Mnichovu, protože ano, to má všechny aspekty, které měl náš Mnichov. Přesně, jo? Tak. Dohoda velmocí vlastně o tom, že Armény nechají na pospás, slabá vláda, která nebyla schopná udělat nic, aby tomu zabránila. Jo. Prostě ten obrovský exodus těch lidí, který odtamtať jdou. A to je všechno prostě stejný. No. A že jsou tam nějaký křesťanský historický památky a takový, to už nikdo neřeší. Že jo. Zeptám se tě jinak. Já jsem tady řešil s Sašutem Grigorianem, jestli tam náhodou nemůže být další ohnisko agrese proti Ruské federaci, a to proto, aby musela, v podstatě aby Putin musel otevřít druhou frontu. A známo z historie, že jakmile se otevře druhá fronta, tak to žádný stát nevydrží. Určitě se o to snaží, protože ta propaganda vlastně jede, že zradili Rusové. Jo, i když to není pravda, protože Rusové jim tu pomoc nabídli. A přitom, když se podíváš na poslední prohlášení prezidenta Kazachstánu, který prohlásil, že nebude podporovat Rusko, tak je jasné, že prostě do toho musí jít obrovské investice, aby tam Rusku zatopili pod břichem, jak se říká. A je docela možný, že Pašinian vlastně využije té propagandy proti ruské, jo, aby to nějakým způsobem vyhecoval a aby ty lidi poštval proti těm Rusům. Ano, on se o to snaží, je to tak, protože oni tam původně měli pořád smlouvu s tím Ruskem, ale jako Pašinian mi se to nelíbí. Ale záhadou pro mě zůstává Alijev.
Protože pokud se pamatuju, tak v nějakém projevu prohlásil Vladimír Putin, že se s Alijevem znají se osobně a že jsou přátelé, a Alijev teďka dělá všechno proto, aby šel proti Ruské federaci a proti svýmu příteli Putinovi. Takže co je z toho? Co je toho příčinou? Buď má někoho, kdo mu drží pistoli u krku, ze zadu, nebo příslip prachu nějakých. Co zatím je, že ten Alijev najednou jde evidentně proti Rusku? No, Vladimíre, podle sdělení naší vlády, tak jsme se odřízli od ruských energetických zdrojů kvůli tomu, že spáchali Rusové agresi na Ukrajině. A tak jsme 40% naší spotřeby přesunuli do Azerbajdžánu, který spáchal agresi vůči Arménii, což nikomu nevadí. Jo. Což je taky věc, kterou asi nevymyslíš. No, je to tak. A je docela možné, že to, aby měl Alijev ten odbyt a ty obrovské příjmy vlastně z té ropy, jo, kterou samozřejmě může zvedat cenu teďkon, tak halt musí prostě dělat a říkat to, co říká a dělá. A navíc oni tam mu slíbili, že by tam tudy měl být ten svýstem plynovat, že jo, do toho Turecka. Ano. Takže to je taky, to z toho by měl poplatky pro nic za nic, že jo, oni by to postavili a byli by transitní, tak jako vydělávala Ukrajina. No tak budeme to sledovat, protože je to neštěstí, právě protože Arméni jsou, nekonečný neštěstí, jsou opravdu nešťastný národ. V té genocidě v 1915 až 18 jich zahynulo 1,5 milionu. Já jsem poslal na Facebook odkaz na film, který byl natočený v roce 1919. Ještě je to němý film. Jo. Právě na téma arménské genocidy, který byl napsán podle knížky Arménky, která jako 14-letá prostě prošla tím mlejnkem na maso vlastně, nebo tím šíleným pochodem, a ze všem podařilo se jí utíct a všechny ty svoje zážitky sepsala, a podle té knížky byl natočený ten film, který potom posléze byl zakázán cenzurou v Americe. Ale přesto všechno, podle toho, co ona říkala, tak ta skutečnost byla nesrovnatelně krutější, jako co tam s nima, zejména s holkama, co tam teda dělali. No samozřejmě, samozřejmě. Byla ta Aurora Marigian. A k tomu jsou další dokumenty o té genocidě, které doporučuju prostě všem. Já jsem to dal na ten svůj Facebook, Jirka Kobza, protože si myslím, že je to dobré připomínat, až jako někdo bude chtít zase navrhovat, aby jsme vzali Turky do Evropské unie nebo něco takového. Jo, protože tam skutečně končilo veškerá lidskost a řada věcí, které tam zazněly, potom zopakovali Němci přitažení do Ruska. Tak, jdeme na další téma. Jirko, prosím tě, ty jsi se dozvěděl po volbách na Slovensku, že by někdo z našich vládních představitelů pogratuloval vítězi slovenských voleb, tak jak se to obvykle dělává? Já jsem nic takového nezaznamenal. Já popravdě řečeně ne, jenom jsem zaslechl nebo viděl pár nějakých všeobecných floskulí, že premiér Fiala prohlásil, že gratuluje Slovákům a doufá ve spolupráci a takový. Což je ovšem zase v přímém rozporu s prohlášením, které udělal třeba prezident před volbama. Ano. A což jsem napsal taky do jednoho rozhovoru pro parlamentky, že to bylo vysoce za hranicí jakékoliv diplomacie, o které já vím. Myslím si, že jsme svědky úžasné věci, že lidi si prostě začínají uvědomovat, že to rozdělení na pravici, levici už neplatí, že platí rozdělení na konzervativce a progresivisty. A když vemu definici progresivistů podle těch lidí, kteří tleskali tomu SSákovi v Kanadě, no,
Tak v podstatě máme zde nastupující fašisty, akorát, že si neříkají fašisté, ale progresivisté nebo liberálové. Jo, protože není možný, aby SS-ákovi z té SS divize Galicien, což byla divize, která sloužila především, to nebyla bojová divize, ta sloužila především jako policejní, podílela se na masakrech v X vesnicích a potom jednou z jejich členů tam budou dělat ty stojící ovace, včetně premiéra Trudeau a podobně, tak já jsem k tomu napsal, že pro mě je to naprosto jasné a evidentní přiznání progresivistů a liberálů vlastně k fašismu jako takovému. Protože jinak by to nebylo možné. Tak ale máme tady stovky tisíce videí z Ukrajiny a nikdo to nebere, celý svět jim pomáhá. A tak to je moje otázka další. V podstatě, co říkáš na to, že díky té pomoci, vojenské pomoci, se státy, které se rozhodly, a Česká republika patří k těm nejštědřejším, tak ty se de facto odzbrojili. Například třeba Slováci, jsem se dověděl z rozhovoru s Petrem Ančekem, tak ty nemají vůbec žádnou protileteckou obranu, všechno to tam poslali, včetně všech letadel. Takže co potom bude? To budeme platit 150 miliard za letadla, který zaplatíme, a oni nám to dodají někdy za 10 let, 12 let? Ty F-35? Ale Vladimíre, víš stejně dobře jako já, že v těchto případech, co se týče těch nákupů, tak není důležité, jestli to budeme používat nebo nebudeme používat, jestli nám to k něčemu bude nebo nebude, ale důležité, aby jsme to koupili od těch Američanů. Ano, musíme to koupit, přesně tak. Jo. Já se divím, že paní ministrině ještě nekoupila žádnou letadlovou loď na Lipno třeba, nebo nějaký ponorky na Orlík. Ano, taky určitě by byly zajímavý. Jinak, co říkáš, paní, výroku paní Černochové, která se zařadila stejně tak jako Pavel, který se bezostyšně vměšoval do předvolebního klání na Slovensku, tak po volbách vyjádřila paní Černochová, že když by se stal Fico premiérem, takže v podstatě to bude proruský stát a my budeme, jako Česká republika, první na ráně. No, to je otázka, jak to myslela. Protože ona říkala, když vyhraje Smer a Fico, tak my budeme první na ráně. Ano, a teď otázka, koho myslela tím my. Ty jsi Českou republiku nebo vládu? Já jsem jí k tomu napsal, ano, vidím to taky tak, vy budete první na ráně. Jirko, ale tady je veliká problém. A já se o tom budu bavit ve čtvrtek s Petrem Marčekem, kde budeme mít celý pořad věnovaný slovenským volbám. Ale ty jsi politik se zahraničním zaměřením, takže to je na místě. Pan předseda Progresivného Slovenska, které vzniklo před rokem a půl jenom za peníze neziskovek, a já nevím, dokonce tam má, já nevím, z kolika kandidátky, tak říkal Fico, že tam bylo asi ze 51 men, nebo tak nějak, já si to přesně nepamatuju, 48 členů neziskovek, takže to je strana neziskovek, tohleto. A Zarešovců. To jsou stejně, jako jsou Piráti u nás. No. Ale ten Šimečka prohlásil, že Progresivné Slovensko udělá všechno proto, aby na Slovensku nevládl Fico. To je jedna věc. A druhá otázka. Jirko, já si nejsem jistý, jestliže u nás v ústavě nemáme zakotveno, časový termín, dokdy se má sestavit po volbách nová koaliční vláda. Ale paní prezidentka, neznám slovenskou ústavu, slovenská prezidentka Čaputová na to Ficovi dala 14 dní. To já si myslím, že to je šibeniční termín. Já slovenskou ústavu taky neznám, bohužel nemůžu zvědět úplně všechno, ale tady jde o
zase z hlediska Šimečky jde o kšeft. Protože Šimečka může naslibovat hory doly Pellegrinimu, může mu naslibovat místo premiéra například, když jako bude chtít být hodně štědrej nebo bude hodně tlačený, aby jako proti tomu Ficovi šel a použil všechny nástroje, které bude moct. A pak je otázkou, co může Pellegrinimu nabídnout Fico jako premiér. Jo? Protože tam to už je politika, kde to je opravdu o kšeftech. A je samozřejmě otázkou, jestli může proti sobě stát nabídka premiéra ze strany Šimečky a nebo nabídka podpory na prezidentskou kampaň ze strany Fica. Já se to obávám. Už jsem taky jako dočetl se tady v médiích, jo, o této variantě. Takže je jako otázka za prvé, co si Pellegrini vybere. Za druhé, musíme si uvědomit, že ten hlas se skládá z větší části z členů Směru. A já to vidím podobně, takovou paralelu, jako vznikla u nás TOP 09, když prostě měla ODSka ty maléry a začaly utíkat členové k ČSSD, tak honem vytvořili druhou partaj, která tyto členy měla zachytit pod sebe, aby už to nebyla ODSka, ale aby si zachovali prostě společně tu sílu v tom parlamentu. Ano. Takže já si myslím, že tady může dojít ke stejné situaci, kdy prostě pod tlakem po vraždě Kuciaka, kdy z toho byl obviňovaný Fico a Kaliňák a jeho vláda, tak řada lidí vlastně odešla s Pellegrinim, vytvořila hlas, jo. Ale pořád jsou to sociální demokrati v tom slovenském slova smyslu, pořád jsou to lidi, kteří ze Směru vyšli a myslím si, že v momentě, kdyby se Pellegrini spojil s Šimečkou, tak to bude jeho vlastní voliči a vlastní členové to budou brát jako podvod. Jako zradu, ano. Že jde k rozpadu toho hlasu. Já teda, abych se teď přiznal, tak já, když jsem o tom přemýšlel, tak on, Pellegrini, je v podstatě dost ambiciozní a já jsem si dostal nějaký videa z těch předvolebních mítingů, tak mluví velice sebevědomě. Já se obávám, že on na spolupráci s Ficem kývne a ne za příští rok na podporu na prezidenta, to je ve hvězdách, to vodilej lidi tam. Ale že on řekne ano, uděláme koalici, samozřejmě s ním ještě půjde Slovenská národní strana, ta už to hlásila, ale že bude chtít být premiérem právě Pellegrini. A ten, jak známo, je probruselský. Když bude premiérem, nemůže kandidovat na prezidenta, mám takový dojem. No to nemůže, takže ale on si bude muset vybrat. On si asi vybere toho premiéra, se obávám já. Ale větší bere, Vladimíre. Já vím, ale u těch prezidentských voleb to je všechno na vážkách, protože lidský, vidíme to i teď, všechny prognózy říkali, že vyhraje progresivné Slovensko, takže ono volet, přímá volba, to je pofiderní záležitost, když to tady by měl jistotu. Já vím o tom, že původně to bylo tak, to jsem se dověděl od svých slovenských přátel, že Pellegrini mu byla slíbeno předsednictví Slovenské národní rady, to znamená, to je po prezidentovi druhý nejvyšší úřad, až teprve třetím je premiér. Jo, tak uvidíme, ale jak mě by zajímalo tvůj odhad. Možná z té pozice toho předsedy parlamentu by na toho prezidenta mohl jít, to netuším. To asi ano, já teď nevím. Teď už opravdu jenom spekuluju. Ale spíš si myslím, že bude pod tlakem svých vlastních lidí, aby se s progresivistama nespojoval. Protože jinak jako sociální demokrati si myslím, že ho tam roztrhají na kusy. No já si myslím to taky, protože, jak říkám, ten Kuciak, to vůbec nebyl žádný významný novinář, to byl nešťastná oběť, který rozpadl na něho
A ta holka, ta jeho snoubenka, ta už byla opravdu, to bylo opravdu tragédie, protože byla na nesprávnou dobu, na nesprávném místě. No. A bylo to, nakonec se ukázalo, že to vůbec s Robertem Fico nemělo nic společného ani se Smerem, ani s vládou, ale posloužilo to demonstrace s anglickýma nápisama, tam byly ty demonstranti, protesty pro profesionálové, co jezdí po celé Evropě. Tak to no, jsme tady viděli, že jo? Ano, i tady jsme je viděli. Takže, Jirko, jak ty jako zkušený politik, diplomat, jak ty by si odhadl všechna pro, proti, jak by si odhadl, že by mohla ta slovenská vláda vypadat, myslím, koaličně? No, já si myslím, že je naprosto přirozené a ideologicky nejpropojenější je Směr a Hlas. Že tam by nemělo dojít k nějakým zásadním ideologickým rozporům, jako by mohl dojít právě mezi Hlasem a Progresivním Slovenskem. SNS, to je zajímavý slepenec malých stran a hnutí, což je to, že já se tady snažím už delší dobu, ale zatím díky ambicím předsedů těch pěti partají prostě se mi to nepodařilo poslepovat dohromady. Ale já to nevzdávám, doufám, že přece jenom nakonec se to podaří. A myslím si, že SNS zase není až tak ideologicky vyhraněné, aby mělo problémy jak s Ficem, tak s Hlasem. Ale strany jako Olano, Progresivní Slovensko, to jsou strany z opačného spektra, bych řekl, protože to jsou ultralevičáci, jsou to v podstatě piráti, v podstatě, já nevím, čemu bych to přirovnal ještě. A tam je otázka, do jaké míry by to mohlo fungovat. Takže já nevím, já tak nějak instinktivně cítím tu blízkost. Samozřejmě nemůžeme vyloučit nějaké vnější vlivy. Někde někdo zadupe, ano. Nevíme, co mají zasype na sebe navzájem, co měžcem mají na ně, na ně v Bruselu a v Washingtonu. To samozřejmě netuším. A když se jedná o to, kdo bude vládnout Slovensku další 4 roky a jak se bude stavět k válce na Ukrajině, jak se bude stavět prostě k ostatním záležitostem, protože Bůh ví, co se z toho ještě může vyvinout, tak to je skutečně na křišťálovou kouli, kterou jsem si zrovna někam zakoulel tady, tak nemůžu říct. Ono totiž je, ten Šimečka, a my jsme to zažili tady v komunálních volbách, že byla strana nebo hnutí ANO vítězem voleb, ale když se spojili 100% všechny ostatní strany, které se dostaly, já nevím, jestli to bylo v Brně nebo kde to bylo, už je to přece delší dobu, tak vítěz voleb se dostal do opozice. Promiň, moment. Můžu vás zavolat za půl hodiny? Díky. Omlouvám se. Splašil se mi telefon. Jasný. Ptal jsem se, Jirko, jestli náhodou Slovensku nehrozí to, co se stalo u nás, že v komunálních volbách ve velkých městech vyhrálo ANO a teďka si nejsem jistý, kde, ale ty ostatní, všechny ostatní strany, všechny, to byl hon proti ANO a nakonec ovládli to město, ale ANO se dostalo jako vítěz voleb do opozice. A co budeme chodit kolem horké kaše, v 18. roce se totéž stalo tady na Kladně, když jsem teda u toho byl blízko, protože se znám osobně s primátorem, kde jeho strana zvítězila, měla 38%, ale nedala tam většinu v zastupitelstvu a všechny strany se proti ní spikly, takže vítěz voleb byl v opozici. Ovšem ty, co to ovládli, to město to dělali tak blbě, že za 2 roky lidi vyhnali. Teď už si to ovládli, ten primátor Wolf. Takže nemáš strach z tohohle? Jako nedá se to vyloučit, že budou tlaky prostě na to poštvat proti Směru kohokoliv, kdo bude ochotný se nechat koupit. Ale hele, Fico má moji obrovskou úctu od té doby, kdy dokázal dostat do vlády slovenské nacionalisty a maďarskou menšinu.
Jo? Což považuji za absolutní vrchol diplomacie a řekl bych až politického eskamotérství. Takže já jsem přesvědčen, že Fico si s tím poradí a určitě jako to dotáhne do zdárného konce navzdory tomu, jak mu všichni progresivisti budou spílat a ze všech stran a vyhrožovat a soudit. Už mu teďko, už teď už se ho snaží vydírat tím, že ho vyloučej z té strany evropských socialistů nebo z frakce Europarlamentu evropských socialistů a takový. No, což jako Fico je v tomhle tom jako skutečně machr. Já jsem přesvědčený, že prostě na něco přijde, něco vymyslí daleko lepšího, než bych vymyslel já nebo my všichni dohromady. Ale takže tam takže myslím, že nás ještě překvapí. V tom Evropském parlamentu tam v podstatě není nic těžšího, když ho tam budou dělat brikola, aby odešli ty poslanci se směru a přešli do AID, jako je, protože on se jako prohlásil, že pokud se stane premiérem, takže za prvé zarazí migraci na Slovensko. Za druhé přestane, podobně jako Rakousko a Maďarsko, dodávat zbraně na Ukrajinu, ale soustředí se přesně jenom na humanitární pomoc. Tak víš dobře, že to je to, co já říkám od začátku vypuknutí této války. Ano, ano, ano. A teďka budeme tady, Jirko, ještě mít brzo polské volby. Mě by zajímalo... Za 14 dní tuším, že? Za 14 dní je tak nějak. Mě by zajímalo, jak ty to tam odhaduješ, protože proti PiS byla, teďka jsem si, je to milionová demonstrace. No tak ono je 40 milionů, takže on ten milion za stolik nemusí znamenat, jo? Nebo dokonce víc ještě jich je. 44. A tam je zajímavá ta věc, že prostě, jak už jsem říkal na začátku, tady jako dochází v rámci evropské společnosti nebo evropských jako Evropanů, dochází k pochopení prostě toho, že ta cesta progresivismu a liberálních komun a LGBT a odvržení rodin a zničení národních států a výměna obyvatel formou míšení s migrantama, kterých se sem bude valit další miliony, že prostě to je cesta do pekel. A čím dál tím víc lidí se začíná vracet k těm základním konzervativním hodnotám. Mimochodem, když jsme u těch konzervativních hodnot, tak náš sborník z té konference, kterou jsem pořádal v dubnu, už je v tisku, tak doufám, že tak do měsíce by mohl být venku a doufám, že ho dostaneme i do distribuce, takže to potom bude zajímavý počtení, protože to byly vlastně nejlepší konzervativní myslitelé, které se mně podařilo tam sehnat dohromady. Plus ještě v tom sborníku jsou příspěvky těch, kteří už se nevešli do programu té konference. Jo, takže celkem je tam asi 19 autorů v tom, ale to je jako opravdu velký jména. Jo. To je jenom tak na okraj u těch konzervativních hodnot jako takových, ale prostě to není vývoj, který je jenom u nás. To je vývoj, který je v Polsku, který je na Slovensku, který je v Německu, ano, který je v Rakousku, který se začíná promítat i na Balkán. Ano, a teď to samozřejmě je z toho obrovský poprask a poplach v Bruselu a ve Washingtonu, protože samozřejmě lidi, kteří věří ve své děti, ve své rodiny, ve svůj národ, ve svůj stát, tak ti neposlouchají, když někdo přijde zvenčí a začne mu říkat, co má dělat, co nemá dělat. Jo? Ale... I když jo, pomocí obrovských nákladů a různých sofistikovaných fint a podrazů a podvodů prostě ho dostanou na nějakou velkou funkci, tak to pořád neznamená, že ho lidi budou poslouchat. Jirko, další věc, by mě zajímal tu názor. Dejme tomu, že Slovensko bude mít premiéra Fica, který bude vyznávat ten konzervatismus, teda rodinu a Slovensko víc než Evropská unie, i když on není proti Evropské unii. Maďarsko je jasné. No, hele, promiň, že tě přerušuju,
Ale jak asi víš, já jsem se v květnu potkal s Orbánem. Povídali jsme si, což mě jako úplně jako překvapilo, protože se mnou jako s řadovým poslancem si 2 hodiny povídal. Jo. A tam bylo zajímavé to, že on v podstatě jako říkal takovou tu zásadní věc. Když chceš něco změnit, musíš se dostat na místo, kde to můžeš změnit. Odkud to můžeš změnit. Aby ses tam dostal, musíš halt říkat věci, které chtějí slyšet od tebe. Říkal, a takže já vím, že i když třeba ty o mně budeš mluvit špatně, tak já se nebudu zlobit, protože rozumím, že to je v ten daný moment zapotřebí. Což je úžasná myšlenka. Jakože mi to takhle natvrdo na, otevřeně prostě na férovku řekl. A Fico dělá úplně to samý. To je ta škola Jánoše Kádára, jestli si pamatuješ. Máme, ještě, bych ho nepamatoval. No, který pořád oblejzal Sověty, Brežněva, furt prostě všechny ubezpečoval nehynoucí láskou maďarského lidu k Sovětskému svazu a podobně. Ale doma si dělal, co chtěl. No ano, ano, doma si dělal, co chtěl. Ale jo. On něco podobného dělal i Walter Orbán dělá úplně to samý. Že jo, samozřejmě, když na něj vycení zuby z Evropské komise, tak on je vycení zpátky. Když mu řeknou, že mu přestanou dávat dotace, řekne, dobře, tak já přestanu platit Evropské unii. Přesně tak, ano. Je to, je, ano. A já jsem přesvědčený, že Fico je stejný politik, protože zase není protievropský, není protinaťácký, ale doma si bude dělat, co bude chtít. A já jsem chtěl na mysli teďka trošku něco jiného, Jirko. Že si se Česká republika ve střední Evropě nestane skanzenem liberalismu a vlez do prdelismu Ukrajině, protože Fiala je nejlepší premiér Ukrajiny, jakého kdy měla. Protože Polsko, kdyby Slovensko bylo pod Ficem, Maďarsko, ale i Rakousko, tak to jsou státy, které si nenechají do toho kecat. A my jako v 89. roce jsme byli předposlední, kteří jsme tu změnu, která byla připravená, domluvená, kteří jsme ji realizovali. Po nás bylo až o Vánocích Rumunsko, že jo, tam to bylo krvavý. Co říkáš na tohletu myšlenku, že se staneme takovým ostrůvkem liberalismu ve střední Evropě? Vladimíre, je obrovská noční můra Evropské komise a Evropské unie jako takový a to je silná V4+. To znamená, že teď v tento moment, když Ficovi se podaří sestavit vládu, bude mít za zádama silného spojence Maďarsko, je jasné, že Tusk to nejspíš nevyhraje v Polsku, takže i tam přijdou konzervativci k moci. Podívej se, co se děje v Německu. Ano. AfD, která získává už i v takových baštách CDU, CSU, jako Bavorsko. Ano, Mnichově. Ano, Mnichově jde nahoru. A samozřejmě v Rakousku tam jsou taky velký boje, takže tady dochází k tomu, a já jsem přesvědčený, že prostě veškeré think tanky a rozpočty v rámci Evropské unie teď jedou naplno, jak tomu zabránit. A jediný zatím teď, kdo je dostatečně servilní, dostatečně ochotný a dostatečně, já bych to řekl, bez svědomí, aby narušoval tu jednotu V4+, no tak je česká vláda. Ano, ano, ano. Ale bohužel. Bohužel, ale tady jde o to, uvědom si třeba, jako, že teď konečně, po roce a půl, se začalo mluvit o kriminalitě ukrajinských takzvaných uprchlíků. Jo? Kdy už ty jejich zločiny jsou tak hrozný, že prostě už se to nestačí, nedá zamést pod stůl. Jo. No víš, teďka nedávno, co jsem si přečetl, no to je něco strašného. Já jsem dokonce četl v jedné diskuzi, že kvůli tomuhle to, co udělal ty svý, jestli to byla manželka, přítelkyně, nevím, takže by neváhal mu dát trest smrti za to. No to je strašný, co to je za lidi. A potom jsem zase viděl, že někde vzal 5letý dítě a mrsknul s ním vozem. No. A to dítě teda má mnohočetný zlomeniny, je v nemocnici, že jo? No tak je to hrozný, co tady dělají.
Jo, ale pořád prostě jako se s tím nic neděje. Místo toho, aby prostě nastoupilo ministerstvo vnitra a řeklo tak a budeme revidovat všechny prostě, kdo je tady jako uprchlík, budeme revidovat všechny povolení k pobytu, jo, co tady děláš, jak dlouho to děláš, z čeho se živej, jo, co si záč vůbec, ukaž otisky prstů, projedem to databázi, jestli nejsi válečný zločinec, jo, nebo nějaký jiný. A prostě nic se neděje. Jo, tam je jako na tom docela to hrozný, ale to pokrytectví prostě celkově i vzhledem k těm slovenským volbám a k tomu, co se děje v Polsku a co se děje v Německu, tak to je prostě nekonečný. Já si tohle nepamatuju snad od roku 73, kdy probíhala normalizace. Jo, že by probíhala takováhle oblbující propaganda prostě, která do těch lidí bušila horem dolem, ať už to byly lži o 68. anebo prostě nějaký jiný. Ale teďka mi řekni, Jirko, ono se to opravdu, v Maďarsku se derou k moci a rostou preference svobodný, FPE. V Rakousku. V Maďarsku Fidesz, ten neochvělně je nejpopulárnější strana. Teďka vyhrál Fico, který není pro ukrajinský, ale je pro slovenský. Polsko už začíná otáčet svoje otevřenou náruč vůči Ukrajině. Maďarsko zůstávalo neutrální. My jsme jediní. A teď mi řekni, jakým způsobem legálně dostat tuto vládu ze sedla, která každým dnem své činnosti České republice a českým lidem škodí. No, nás 18 proti 180 s tím asi nehne, člověče, bohužel. Jak to, 20 vás je, ne? No, Bašta je nemocný. Takže 19. Takže 19. No, to je problém s Jardou Baštou, no já to nebudem řešit teďka. No ne, já právě si tak zamýšlím, protože tady jsou názory a zeptám se tě rovnou. Potřebovali nějakou naďovou, víš? No, zeptám se tě rovnou. Jseš přesvědčený o tom, že kdyby tady byly protivládní demonstrace a bylo tam třeba opravdu 500 tisíc lidí, milion lidí, že by to s touhle vládou hlo, že by znervoznila a že by nakonec Vladimíre, se tam rozhádali a podali demisi? Já tomu nevěřím totiž. Vladimíre, podívej se prosím tě na poslední STEM, je to u nás, u mě na Facebooku. Zjistíš, že polovička poslanců, kteří jsou teď v parlamentu, by se tam už nepodívala po dalších volbách. Ano. Zjistíš, že na řadu ministrů v momentě, kdy přestanou být ministrama, přestanou být poslancema, tak nejspíš půjdou trestní oznámení. A já tě ubezpečuju, že ti se tam budou držet zuby nechty jak ve škožiše, jo, a budou dělat všechno proti tomu, aby došlo k nějakým předčasným volbám, jako došlo teďko na Slovensku třeba. Jo? Takže já jsem přesvědčený, že prostě i kdyby jsme šli všichni, všech 10 milionů, kdyby nás šlo demonstrovat, že to s nima nehne. Ne. Oni mají 108, to je. Já to totiž tvrdím taky, že to s nima nehne. Podívej se, jak je rozporuplná ta pětikoalice, jak jsou, když vezmeme ty programy a ty postoje, teď to je nesourodej v podstatě spolek, který by se měl rozhádat o ideologii každou chvíli, ale oni tržejí pospolu právě z toho důvodu těch koryt. Ano. Jo. Takže já taky nevidím. Je to dobře, jinak já podporuju ty demonstrace. Jo, Tak určitě je dobrý tam chodit, ale já prostě jsem skeptik, protože viděl jsi, že ani s Babišem 200 tisícová pečlivě připravená, zorganizovaná, zaplacená demonstrace toho milionu chvilek, že s ním nehla. Ano, nehla, já nikdy neostoupím. No. Jo, takže je to tak. No ale co mi, jakou naději vlívat do lidí? Protože já se obávám, že
ten v dovolepě... Víš, čeho se obávám já, Vladimíre? No, povídej, rad. Vzpomněl jsem si na Machiavelliho, kterého v poslední době cituju dost často. Já taky. A jeho vládaře. Že vládce, když chce mít spokojené poddané, kteří ho milují, tak musí udělat dvě věci. První, všechno jim sebrat a nechat je půl roku žrát hlínu. A pak jim polovičku z toho, co jim sebral, vrátit. A budou ho milovat. A oni mu za to budou vděční a budou ho za to milovat. A on bude bohatý, protože jemu zůstane ta druhá polovička. A nemusel na to... A já jsem přesvědčený, že totéž se prostě stane u nás, když prostě teďko začnou platit ty balíčky, vysoká inflace, nulová valorizace opožděná, vysoké ceny všeho možného a tak dále, tak lidi začnou přemýšlet, jestli si koupí jednu housku nebo dvě housky. Mimochodem, říkala mi pokladní v Bile teďkon, jak sleduje prostě, jak zejména seniori, jak mají v tom košíku čím dál tím méně věcí. A já to vidím taky. Půl roku před volbama, 5 měsíců před volbama, prostě státním zaměstnancům a důchodcům přidají 500 a ti zaslzejí vděčností a půjdou jim to zase hodit. Promiň, že to říkám takhle. Ale já se nebojím důchodce. Důchodci se nenechají takovou blbnou, protože mají životní zkušenost. Někteří ano, ale já se bojím těch mladých. Protože když vidím ty diskuze, Jirko, tak ti mladí, teď jsem se zrovna četl článek a velkou diskuzi pod tím, že by lidi nad, teďka nevím, kolik tam bylo psáno, snad nad 65 let už by měli mít zakázáno volit. Jo? No protože ti mají rozum, ty lidi, že už jsou blbí. A já bych ale řekl, že většina těch, co měli rozum dřív, tak ho mají teďka taky. Ale no, je to no, já mám strach. Já jsem tady k tomu názoru napsal, že si myslím, že právě naopak, že volit by se mělo až od 21 let, protože ten hlas je stejně nebezpečný jako zbraň a když je zbrojní pás od 21 let, tak i volební právo by mělo být od 21 let. No a co říkáš na to, že lidovci chtějí už to snížit na 16 let? Tak samozřejmě to je pochopitelný, protože pro ně je to klíč k udržení se v parlamentu a u moci, že jo? Protože máš tady ten projekt Člověka v tísni, ten jeden svět na školách, který učí děti, jak svět je barevný, krásný, multikulturní a musí se pomáhat uprchlíkům a migrantům a musíme být solidární a takový, že jo? No a potom samozřejmě jsou to děti, kterým je 14-15, no ale za 3 roky jim bude 18 a budou volit. A oni už vědí, že budou volit Piráty. A ano. Jo? Takže to je takovej velký boj. Já jsem na to upozorňoval, určitě si na to pamatuješ několikrát před volbama, že probíhá boj o prvovoliče. Ano, to si říkal, já se na to pamatuju, ano. O to jestli ti prvovoliči prostě pochopí, o co jde, anebo jestli zůstanou přesvědčený právě o tom, že oni jsou ti praví zachránci, že oni zachrání společnost, velryby, klima, moře, ledovce a nevím co všechno, že jo, protože v tomhle věku člověk chce něco zachraňovat, dělat něco úžasného a jdou a prostě volej tak, jak volej. No. A výsledek je potom to, co se děje tady v té Plzni třeba. Tak vážení přátelé, my si teď dáme s Jirkou Kobzou 4 hodinky přestávku, on si vyřídí ten telefon a důležitý. A my se potom ve 8:45 zase uslyšíme. Můžete už píšet a můžete psát dále dotazy na poslance Jiřího Kobzu a potom můžete volat i na telefon, známý telefon do studia Beta 731 720 756. Jiří, zůstaň prosím připojený a ve 8:45 se budu těšit na slyšenou. Dobře, budu tady. Zatím nashledanou. Zatím je po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Slyšíme, jsem napřímu. Tak ještě jednou dobrý večer. Vážení přátelé, jelikož Jirka Kobza dneska musí jet ještě do televize, tak budeme končit přesně v 21 hodin, aby to stihl do té televize. Tak to je jenom na jako upozornění.
Tak a teď mám poslední otázku, než dáme prostor vám a našim posluchačům. Jirko, ten balíček, který chystá tato vláda, tak lidi si to nedokážou představit, co to všechno znamená, ale já jsem se dočetl, že se to bude týkat 60 různých zákonů. Co nás vlastně čeká? Já myslím, že nemáš úplně přesnou informaci. Podle mých informací se to má týkat 72 zákonů. Tak ještě víc, než já jsem se dočetl, ano. To znamená... A v podstatě upravuje to daně, upravuje to valorizace důchodů, upravuje to věci jako mateřskou, upravuje to věci jako inflace a podobně, prostě je tam toho strašně moc. To znamená, že všechny tyto opatření budou s jednou snahou vytáhnout z lidí víc peněz. Ano. A současně mě pobavil dneska článek, někde jsem ho viděl, o tom, jak příští rozpočet zachrání obrovské daňové výnosy. Což jako mě docela pobavilo, protože každý ví, že když prostě seberou lidem peníze, tak daňové výnosy už nebudou, protože lidi nebudou utrácet. Ano. To znamená počítat s tím, že bude výnos ze spotřební daně, že bude výnos z DPH, prostě je naivní a neopodstatněné. A že byly velký výnosy z daní, jako byla ta daň z nečekaných zisků a podobně, no tak teď už žádný nečekaný zisky nikdo nečeká. Tak já jsem přesvědčený, že prostě je to obrovská blamáž a prostě ekonomika takhle nefunguje. Když já jsem přesvědčený, že prosperující stát musí mít prosperující občany. Jo, protože je povinností státu, aby umožnil občanům vydělat tolik peněz, aby mohli platit daně tomu státu. Jo, a za ty daně, které ten stát vybere, tak má jim umožňovat, aby si teda prací vydělali víc. No, ale to, co se děje u nás tady, to vidím okolo prostě, jak jsou lidi vyděšený, živnostníci, pokud to nejsou jako profese stavební třeba, nebo prostě nějaký, kterých je pár, tak mají velký problémy, ceny rostou, lidi přiznávají, že prostě už začínají šetřit především na jídle, jo. Do hospod lidi nechodí jíst a takovýhle, takže hospody taky začínají ztrácet. No, jako, a to jsme v začátku, ještě to pořád nezačalo platit, nicméně vláda to udělala fikaně tak, že prostě některé opatření začnou platit od 1.1. příštího roku a některá od 1.1. přes příštího roku. Tak a jdeme teďka, všichni to pocítíme na peněženkách, ale teď jdeme na ty dotazy, ano. Protože jich je tady hodně. Zdravím, vážené pány. Shledala jsem konferenci v Poslanecké sněmovně o československém protifašistickém odboji a byla obohacující. Díky. A chci vás požádat o nějaké shrnutí tohoto odboje. Často se totiž setkávám s jeho popíráním či marginalizací, případně vykreslováním nás jako národ zbabělců, udovačů a kolaborantů. A to zní i z našich rad. Jako z našich řad asi. Díky, hrdá vnučka protifašistického odbojáře Václava Trinkla, ukrývajícího sovětské partizány Jaroslava. PS. Líbilo se mi i vaše video s Milošem Zemanem a Jiřím Paroubkem při oslavě na čínské ambasádě a vaše vyjádření za SPD k organizaci BRICS jako k naději na opětovný a svobodný rozvoj naší země. V rozhovoru pro iPorta 24.cz. To chtěl kus odvahy. Jo, a víte, že Kobza má svůj význam v arabštině? Takže, co tak říkáš? On má svůj význam i ve slovenštině, že ve slovanštině takhle. Že to je takovej nástroj, takže jako co Čech to muzikant. Ale hudební nástroj teda myslím samozřejmě. No, co se týče toho fašismu jako takového, nebo takhle, od těch zbabělých Čecháčků. Jo. To je samozřejmě invektiva, která má sloužit k podlomení, abych tak řekl, ducha národa. Ano. Protože
To není pravda. My jsme měli svoje vojáky ve všech válkách, které byly v posledním století, ať už to byly kterýkoliv bojiště, ať už to byla první světová válka, Francie, Legie, Piava, Ruská fronta, jo, kde tam nebyli jako Češi, byli tam jako Rakušani, ale nebo jako rakouští Češi. Jo, potom za druhé světové války zase naši vojáci bojovali, ať už na východní frontě, v Africe, v Evropě, nejenom letci, ale prostě pěšáci, tankisté, dělostřelci. Prostě byli všude, nezapomínejme na první armádní sbor vlastně v rámci Rudé armády, jeho úžasné tažení vlastně přes Duklu až do Prahy. Mimochodem, můj táta blahý paměti sloužil u plukovníka Svobody, no generála Svobody v té době už, jako styčný důstojník v 45. v květnu, když přišli do Prahy. A takže to není pravda, to je jenom zase prostě manipulace veřejným míněním, aby náhodou jsme neřekli, ale my se nebojíme, my prostě budeme podle svýho. Vždycky jsme si dělali věci podle svýho. Tak prostě tenhle národní duch je zapotřebí nějakým způsobem zničit, poplivat. A začal s tím Havel prostě s blbou náladou a čecháčkovstvím a zbabělostí a nevím čím vším, že jo? Všechno, co mu nakukali sudeťáci. No, to je první věc. Druhá věc, co se týče toho boje proti fašismu. Boj proti fašismu neskončil, prosím vás pěkně. Neskončil a neskončí hned tak. Viděli jsme to v té Kanadě, tam aplaudovali SSákovi, který určitě měl ruce od krve až po ramena. A nestyděli se za to. Nestyděli se za to, že podporujou Banderu. Můj táta opět v rámci Československé armády v 45. banderovce honil po Karpatech a vyprávěl, co tam viděl, co tam páchali. A ten boj prostě nekončí. Já jsem to říkal včera i v hovorech ze dvou deci, když se mě ptal Štěpán Kotrba, jestli nějaký fašismus prostě má tady místo. Tak jsem říkal, fašismus ten nemá nikde místo. Nesmí mít. Jo? Nesmí mít, tak kdokoliv ho propaguje, kdokoliv tady chodí s vytetovaným Hitlerem na břiše, prostě tak patří zavřít. Protože to je nejnebezpečnější věc, která tady může prostě být. Já bych jenom k tomuhle dodal, že se skoro vůbec už tady nehovoří o generálu Liškovi. Generál Liška byl jediným nespojeneckým generálem, tedy jak sovětských generálů, tak angloamerických generálů, kterým se vzdala celá armáda, hitlerovská armáda, a to u Dunkerque. Koncem války, kdy obklíčili české jednotky pod generálem Liškou tuto armádu v těch bažinách a nedovolili jim odejít, neprobojovali se, zadrželi je tam, když tam probíhaly boje, a nakonec se ten německý generál, který to tam tomu velel, jméno si už jsem zapomněl, tak se generálu Liškovi vzdal. A byl to jediný nespojenecký generál, tedy ani sovětský, anglický nebo americký, kterému se vzdala celá armáda. Dneska se o panu generálu Liškovi nehovoří. Kdo z posluchačů ho vůbec zná? Skoro nikdo. Takhle jsme dopadli. Tak, Jirko, jdeme. Ano, to je přesně o to, o čem mluvím, jo, a o čem píšu vlastně i v tom manifestu konzervativní demokracie. Mimochodem, už by ta kniha měla být v tisku, takže tak za měsíc by mohla být venku, jak už jsem říkal. A tam je prostě otázka potřeby hrdinů právě pro udržení ducha národa. Jo, v momentě, kdy ty hrdiny prostě odsunete do pozadí a začnete je přikrývat nějakýma jinýma hrdinama, mašinama například, vrahama, tak samozřejmě ten národ už potom začne sám o sobě pochybovat. Jo, a to je základ úspěšného vládnutí. Přesně tak. Jdeme dál. Dobrý večer. Pokud jsem dobře poslouchala projev prezidenta, jehož jméno se nesmí u nás vyslovit, tak ten říkal, že Rusko vyveze do Afriky 3 miliony tun obilí zdarma. Hezký večer, píše Silvie Ústí.
Jo, takže to jen, jenom to mi paní Silvie doplnila to, co já jsem říkal, že Putin prohlásil, že tam dá nějaké obilí, tak on to bude 3 miliony tun. Tak a teďka vemu ze Slovenska telefonát. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer. Tak můžeme hovořit, povídejte. Stište si rádio a povídejte. Ano, už mám, už mám. Dobrý večer, pán Kapal, dobrý večer, pán poslanec. Ja som Peter z Bratislavy, len by som chcel upresniť niektoré veci, čo tam hovoríte ohľadom toho Slovenska. To progresívne Slovensko nevzniklo pred rokom a pol. Ono vzniklo v roku 2016, to založil bývalý smerák pán Štefunko. Na ministerstve vnútra ich zaregistrovali v roku 2017 a oni už boli v minulých voľbách. Len oni boli v koalícii, tam potrebovali 7%, a im chýbalo len nejakých 900 hlasov, aby sa dostali do parlamentu. Takže oni sú tu už dlho. A keď bola táto Hegerová, Matovičová vláda, oni mali svojich ľudí v tej vláde, pretože Čaputová, ona bola podpredsednička progresívneho Slovenska a to bola ich nominantka na prezidenta. Takže to má stále niečo spoločné od toho roku 2017, progresívne Slovensko, oni tu nepadli z neba. Oni tu pôsobia dlho a tie mimovládky, to, že Fico im tam naletel a im tam do tých mimovládok nalial vtedy peniaze, to už dneska hovorí aj on, že bola chyba. Potom, čo sa týka týchto koalícií terajších, no Šimečka, progresívne Slovensko, oni by potrebovali ale štvorkoalíciu. Oni by potrebovali Hlas, čo môže byť, lebo tam sa vyjednáva, ale potrebovali by SAS, čo je hotová vec, ty by s ním išli, ale potrebovali by KDH. A KDH povedali, že dneska to bolo v novinách, že asi pôjdu do opozície, lebo že oni majú tam nejaké neprekonateľné názorové rozdiely a KDH hovorí, že zo Smerom nepôjde. Takže to je... Děkujeme, tak, děkujeme tak, za upřesnění. Já jsem vycházel z toho, co mi říkal pan Marček. To je zajímavé. Jo, takže děkujeme moc za upozornění a musíme jít dál. Mě to potom, keď to takto hovoríte, jako mě to, že jakože nemáte prehľad, ale to nechcem tak hovoriť. Jednoducho, já možno sa pomýlím v českej politike, vy sa pomýlíte v slovenskej, len to je dost... iné, keď oni už v minulých voľbách boli a chýbalo im 900 hlasov. Rozumieš? Áno, rozumíme. Díky moc a přejeme do Bratislavy hezky večer. Naschledanou. Aj vám všetko dobré a príjemný večer. Takže to bylo upřesnění, protože já to vycházel jsem z toho, co mi bylo řečeno. Jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého hosta. Dnes si postěžovala Ukrajinka vykonávající práci uklízečky, že v její obci, kde žila 40 let, zhruba 2000 obyvatel, má už 5 sousedů na Ukrajinu. Na Ukrajině Teslu auto kolem 3 milionů korun. Myslím, že při tomto tempu liberálů se voleb nedočkáme v klidu. Budou ještě bojovat, i kdyby měli hrábě pupeny. Volič SPD Martin Československý. No tak ano, já jsem přesvědčený, už jsem to tady říkal, Jirko, že oni si tady hejčkají ty Ukrajince, protože jim dají urychleně občanství a mají jisté voliče. Když jich tady bude milion, no tak to máš milion hlasů a to už je dost velká síla, ne? Ale tak, Vladimíre, víš dobře, že to jsme stejnou otázku jsme řešili v tom roce 16-17. Ano, ano. Vlastně, když šla první migrační vlna a zase byly velký tlaky, kdy ti migranti vlastně dostanou trvalý pobyt a kdy můžou mít volební právo a kdy můžou být volení. Mm-hmm. Jo? Takže minimálně v komunálních volbách, kde se točí vlastně hotový peníze, tak tam mají víceméně ty dveře postupně otvírané. Ano, tam už jsou otevřené. Bohužel tak je, že jo. A stačí podle současného platného zákona, Jirko, stačí, no. Nemusí mít ani české občanství, stačí trvalý pobyt. Ano, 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 přesně no. Tak. No, takže to je to tak, je to hrozný. Jdeme dál. Dobrý večer, Vespolek. Co dělá AFD lépe než SPD, že jim tak raketově stoupají preference? Je to otázka voliče nebo retorického umu?
Pokud jsou demonstrace neefektivní, co takhle několika denní generální stávka? Jedná SPD s odbory? Děkuji panu Kobzovi za názor. Zdraví Jiří Langmajer. Tak Jirko. V první řadě AFD je tady výrazně déle, než jsme tady my. Oni navázali vlastně na to, co dělala Pegida a potom další různé skupiny, které se objevily v bývalém východním Německu. Ale jak říkám, jsou tady déle a samozřejmě mají tím pádem daleko funkčnější organizace. Já jsem měl možnost potkat se s pár lidma z AFD naposledy na konferenci v Budapešti. A to byli lidi skutečně jako obdivuhodný, přesvědčený, pracovití. Vím, kolik mě chodí od nich odkazů. Je jich na to víc, mají lepší organizaci, větší organizaci a větší zkušenosti. To je asi tak jediný, co bych k tomu mohl říct. Já bych k tomu ale dodal jednu věc. Hlavně je tady zásadní rozdíl mezi mentalitou německého a českého voliče. Zatímco německý volič, když je zjistí, že jedna strana je chce dostat z toho srabu, kam se teďka valej, protože německá ekonomika jde díky Green Dealu a těm globalistům jde do kopru, tak oni vědí, že jediné AFD je z toho je schopná dostat a hájí jejich práva, takže nepřemýšlej o žabomyších válkách a o blbostech, ale prostě jim jenom věří. A má z toho strach i Merklová, protože jsem dneska četl, jak prohlásila, že jenom šílenec může volit AFD. A to je přesně ono. U nás tady jsou voliči SPD, kteří se ptají, a proč neudělali tohle, a proč hlasovali támhle to, a proč támhle to. Jo, a hledají na SPD vši, protože tak je rétorika mainstreamu a takhle je to úmyslně a sofistikovaně roznášené mezi lidi. Když to ty Němci, když se jednou rozhodnou, tak se držej. A to je ten rozdíl, řekl bych já. Je to možný a je to zajímavý, protože i tím, jak vlastně AFD je nejsilnější v Bavorsku a v Durinsku, tak z bývalého NDR oni prostě mají čich na to, když je někdo oblbuje, když jim někdo lže a prostě umí číst mezi řádky. Což mně přijde, že zejména naše mladší generace už jako neměli šanci ani se to naučit, ani prostě pochopit ten význam tady toho. A navíc ještě je tady jedna věc, že u nás, když to jde špatně, tak vždycky vláda si půjčí víc peněz, aby mohla lidem přidat a oni říkají, tam ještě není tak špatně, ještě to všechno jde. Přesně. Ale už si neuvědomuji, že to je všechno na dluh a že ten dluh bude muset někdo zaplatit. Ano. Takže já si myslím, že to je asi ten hlavní rozdíl, protože Němci si půjčovat nemusí. V Německu končí většina přidané hodnoty, která se vytváří tady u nás. Jo, která je tam odsávána, ať už formou dividend nebo formou vnitrofiremních transferů, anebo normálně nějakýma poplatkama za konzultace a prostě různýma trikama dalšíma. Jo. Takže oni v podstatě jsou na tom finančně i díky tomu, co se vyrobí tady u nás, daleko lépe. Jdeme dál. Dobrý večer. Fico jim do toho hodil megavidle, teda globalistům. Otázka. Je vůbec možná spolupráce ANO a SPD? Dokáží obě strany uzavřít smysluplný kompromis? Případně, co se děje v zákulisí? Poslouchám vás. Díky a věřím, že to dokážeme. Vítas skladno. Tam je otázka nikoliv na SPD, protože on to Tomio řekl několikrát, že my považujeme ANO za přirozeného spojence. Jenomže ANO to vidí jinak, jak bylo několik prohlášení na internetu o tom, že počítají s povolební spoluprací s ODS. A zřejmě ta závislost Agrofertu na dotacích z Evropské unie je tak vysoká, že si nemůže dovolit spojit se s euroskeptickou stranou, jako je SPD. A to mi to tady říká opakovaně už dlouhou dobu,
že ANO se SPD by se mohlo spojit, chtělo spojit, ale ANO se s SPD spojit nechce. Správně si to řekl, že oni jednají už s ODS a dokonce už jsem si přečetl, nebo jsem se to dozvěděl od někoho ze zákulisí, že už dokonce počítají potenciální hlasy ve eventuálních volbách, jestli by jim dala 101 koalice těchto dvou stran, aby si tam nemuseli přibrat někoho jiného. Takže ta otázka je na ANO. Já jsem se ptal kolegů z ANO, jako, že jsem říkal, já si neumím představit, že bych spolupracoval s lidma, jako je Fiala, Černochová, Stanjura, nebo prostě někdo takový, plus ty jejich... Rakušan. Ty jejich poslanci. A oni říkali, ty už tam nebudou. No, to znamená, že oni připravují se i na to, že v ODS se budou personální změny. Ano. Že zřejmě ty lidi, kterých jsem mluvil, vykopnou někam vejš, do nějakých evropských struktur nebo do něčeho takového, a nebo do NATO, a přijdou tam jiní lidi a jede se dál močálem černým podél bílých skal. Přesně tak, takže otázka... Jo, takže není to na SPD, ano, je to na ANO. Je to přesně otázka na ANO. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Co říká pan Kobza na rozhovor prezidenta Zemana u Xavera, kde mluvil o souhlasu ODS s ANO jako o možné koalici po posledních volbách do parlamentu? Děkuji, Michal 62. Teď jsme o tom hovořili. Tak pro mě je to nepředstavitelné, ale bohužel jako vypadá to, že to myslí obě strany vážně. Tak a teďka, Jirko, pojďme si říct, co by tomu mohlo zabránit. Vzpomeňme teď na ty slovenské volby a na hlas Pellegriniho. Bez hlasu Pellegriniho se nezestaví žádná vláda, ani ze strany Fica, ani ze strany progresivního Slovenska. Já se domnívám, že je to na voličích. Ono by stačilo, kdyby ten milion propadlých konzervativních hlasů přišel SPD, případně nějaké nové straně z naší strany Spektra, jo, se kterou bychom byli schopni tu koalici vytvořit. A potom, samozřejmě, když bychom měli tolik hlasů, že prostě bez nás by to nešlo. Ano, jako to je, jako je Pellegrini, přesně tak. No. A je to zase jenom na voličích. Tak. No. To znamená, muselo by nás být aspoň 70. Mm-hmm. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Tady Jirka z Hradce. Děkuju za vynikající naprosto pořad, ale mám jeden dotaz na pana Kobzu. A sice... Jak mluvil o tom měření radioaktivity, tak tam bych chtěla, aby uváděl čísla. To znamená, pokud ví, jaký je tam normální pozadí, jo, tak aby udal čísla, potom kolik naměřil zase čísla a jednotky, pochopitelně. Bylo by to možné tohleto? Tak možný to samozřejmě je. Normální pozadí, který tady je, bylo tuším... 0,4 milirengenů, ale teď bych se musel podívat, někde to mám napsaný. A ty dva dny toho zvýšení byl zhruba trojnásobek, ale pořád to bylo v rámci normálu, v rámci pozadí. Dobře, děkuju moc. Díky. Prosím. Naschledanou. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer vám, vážený pane Kapale, i vašemu hostu. Demonstrace nepomůžou k rezignaci této demoliční vlády. Snad jedině generální stávka, aby se ledy hnuli. S pozdravem, Jirka Teplice. Jo, a tam prvé jsme měli ještě otázku podobnou, kde byla, a nezapomněli jsme na to zodpovědět, nebo ty konkrétně, že by to bylo, jestli jedna SPD kvůli generální stávce z odbory, protože bez odboru se generální stávka nevyhlásí. Samozřejmě stávku z hlediska zákona můžou vyhlásit jedině odbory,
protože kdokoliv jiný způsobí stávku, tak vlastně se dostává na hranici trestního zákona, že způsobení škody velkého rozsahu a podobně. Jo. To je jedna věc. Jestli naše vedení vyjednává s odbory, to nevím. Tuto informaci já nemám. Já nejsem člen předsednictva. Myslím si, že tady já se jenom podívám, kdy tady bude Tomio Okamura a až tady bude, je to už napsané v programu někdy v říjnu, to je po 10. po 12. říjnu, přesně si to nepamatuju, ale mám už to tam napsané v programu, tak to je otázka na Tomia Okamuru, řekl bych. Bez pochyby. Tak mu další telefonát ze Slovenska. Dobrý večer. Dobrý večer. Martin zo Žiliny. Pozdravujem vás všetkých a chcem sa spýtať na pohľad pána poslanca z hľadiska celkového postavenia českého a slovenského národa, že ja osobne vidím veľkú absenciu štátnika, ktorému by mohli ľudia zložiť svoju absolútnu dôveru, pretože podľa mňa tam chýba osobnosť, za ktorú sa postaví polovica národa. Ako na Slovensku, tak v Čechách. Ale proste chcem sa opýtať pána poslanca, koho on ako vidí, že by bola osobnosť, ktorá by bola ochotná a schopná sa takto postaviť za český národ. Lebo naozaj tam vidíme to ako z nášho pohľadu, že každý len špekuluje a treba si to vydrbáva a rozmýšľa a tak ďalej. Na Slovensku vidíme nejaké ďalšie osobnosti, napríklad pána Mareka Ťapaka, ktorý je podľa mňa najväčší kandidát na ďalšieho slovenského prezidenta. Hej? Svojou osobnosťou, kultúrnosťou, vzdelanosťou, etikou, všetkým. Koho vidíte vy v Čechách ako naozaj takú osobnosť, že tí ľudia by sa boli ochotní zdvihnúť zo stoličky a zjednotiť tie národné české sily a povedať dosť a chceme naozaj urobiť poriadok v republike a chceme nastartovať sa. Ďakujem za Tak, ďakujem. Už to vypadlo. To je veľmi, veľmi zajímavý a veľmi, veľmi dôležitý dotaz, podnet. Protože já jsem si uvědomil, vlastně když ten pán mluvil, tak že vlastně tady ten systém dělá všechno proti tomu, aby nějaká takováhle výrazná, silná osobnost se tady objevila. Protože všechno je to přesně jak to popsal. Je to rozdrobené, stát, národ je rozhádaný, ať už to bylo kvůli migraci, kvůli homosexualizaci, kvůli rouškám, kvůli vakcinaci, kvůli nějakým jiným záležitostem, kvůli válce na Ukrajině. Prostě ten národ je cíleně rozeštváván. Právě proto, aby se zabránilo příchodu nějaké silné osobnosti, která by byla schopná tohleto se postavit a říct, ne, pojďte všichni za mnou, protože v ten moment se na něj vrhne ta druhá půlka a začne ho poplivávat. Stejně jako jsme viděli, jak to udělali s Jardou Baštou třeba. A je to prostě systém, protože v momentě, kdy tady bude silná osobnost, jako je třeba Viktor Orbán, tak to je zase noční můra pro Evropskou komisi. Jo, že najednou tady bude člověk, za kterým ten národ půjde. A když se s ním budou hádat, tak on řekne, hele, ale já mám prostě 52% preferencí, jako 52% hlasů mě volilo, tak jako co mi chcete, kolik procent máte vy? Vás nevolil nikdo, vy jste se tam nanominovali. A jako to, co řekl pán, to je skutečně jako velmi, velmi důležité, velmi závažné, protože ten systém, podle mého názoru, jak o tom teď přemýšlím, je prostě nastavený tak, aby to neumožnil, aby se tady objevila takováhle osobnost. Ale nejenom systém, Jirko, oni to neumožňují ti, kteří mají v rukách média, protože takovou osobnost musí podpořit média. A myslím mainstreamová média, velká média. A ty záměrně nikoho nepodpoří,
právě proto podporují takové lidi, jako je jejich prezident Petr Pavel, protože to není žádný duševní gigant. Já jsem viděl jeho projevy, které nemají vůbec smysl, protože on ten člověk nevěděl, o čem má hovořit, nevěděl, neznal problematiku. Jo. Takže ta média z něj udělali takovou osobnost, že ho lidi potom volili. Takže já tady takovou českou osobnost, a říkám záměrně českou, Jirko, protože tady je Babiš, ale to je původem Slovák, jo. Tak tady nevidím. Na Slovensku, ano, pan Ťapák, to by byl dobrý kandidát, a také by nebyl špatný kandidát pan doktor Harabín. Ale říkám, tady u nás v České republice já takovou to osobnost, jako je pan Ťapák nebo pan Harabín, nevidím, bohužel. No, myslím, že si to pojmenoval velmi, velmi precizně, protože samozřejmě pokud mainstream ovládá nejenom obě komory parlamentu, ale taky prezidentský úřad a média a díky tomu, jak si nominujou vlastně i soudce, že jo, tak i justici, tak je málo pravděpodobné, že skutečně by se tady takováhle osobnost dala vygenerovat. Ale nestrácejme naději, třeba někdo tam někde je. No ale nebudeme chodit daleko, já takovou osobnost znám, už tady byla u mě, a je to pan děkan, stále ještě je děkan Ševčík. Protože to je člověk, který má rozhled, je vzdělaný, je fundovaný, ale záměrně ta jeho osobnost je tím mainstreamem dehonestovaná. Tak to jsou lidi třeba jako je Drulák, jo, nebo další. Jo, to jsou lidi, kteří jsou vzdělaní, ale kteří, abych to řekl, nemají politickou zkušenost. Ani nemají možnost ji získat. Jo. A navíc ještě v momentě, kdy jsou spojení nějak se státním aparátem, jako státní zaměstnanci a začnou se projevovat, že by mohli vyznávat konzervativní vlastnosti a ne LGBT a 70 pohlaví a rozvrat rodiny a podobně, no tak v ten moment samozřejmě se na ně všichni vrhnou a zničí je. Ano, zničí je, přesně tak, přesně tak. Takže jdeme dál. Dobrý večer, souhlasím, boj proti fašismu a nacismu vůbec nekončí. Naopak po desetiletích je aktuálnější než dřív. K tomu připomenu tu hrůzu většiny sněmovny, která zavrhla jednat o návrhu pana Foldiny o odsouzení adorace nacismu, jaká například proběhla v Kanadě. Co za chamrať vládne, se jenom potvrdilo. Zapadá to do kontextu podpory banderovských manifestací na Václaváku, hajlování Drábové a dále. Jirka z Pardubic. Já jsem teda paní Drábovou hajlovat neviděl, to se vám musím přiznat. Já teda taky ne. Ale fakt je ten, že prostě ten nacismus tady začíná jako vystrkovat tykadla a musíme být velmi opatrní. A to, i z toho vlastně to cítím, že najednou křičejí o nás, že jsme nacisti. Přitom my jsme konzervativní vlastenci, což je něco úplně jiného. Nacismus i fašismus, to jsou levicové směry, korporátně levicové směry. Jo, a my žádnou korporaci za zádama nemáme. No, máme jenom přesvědčení. Jirko, já jsem tady včera hovořil v tom pořadu na dopisy posluchačů o tom, že se uvažuje, teďka podepsalo to několik, asi 30 osobností nějakých, já jsem se nedočet kterých, tam psali na tom na těch novinkách, že to jenom podepsalo 30 osobností. Žádost, aby byl vyznamenán... Ztratil jsem se... Ne, dobrý. Mašíni, jak ty se díváš na to snahu vyznamenat vrahy mašíny? Slyšíme se, Jirko? Ajaj. Takže nám to vypadlo. Takže já zkusím Jiřího zavolat znova, protože nám to vypadlo. No, a ono mi to tady vypadlo taky.
Teď už tě slyším. Tak, ono to na chvilku vypadlo. Takže zopakuju. Jirko, prosím tebe, co říkáš na snahu opět vyznamenat mašiny? Opětovná snaha, už to chtěl dělat Topolánek a Havel. No pro mě je to nepředstavitelný, protože já mašiny považuji za loupežné vrahy. Ano. A velkou ostudu jejich otce, který byl statečný vlastenec a padl za tuto zemi. A navíc? A jejich maximální činnost, pokud jsem správně informován, bylo, že zapálili pár stohů. Já jsem se o něm hodně zajímal, protože tady byl Milan Paumer v Čelakovicích, projevil odvahu, protože tam byl v muzeu, to uspořádali a byly tam obě dvě děti toho strážmistra Honzátky, který ho on omámeného chloroformem podříz jak pod svinče. A tak jsem se o to zajímal. Takže oni nezastřelili a nezabili ani jednoho člena komunistické strany Československa. Honzátko byl lidovec, no? Ano, nezastřelili ani jediného. Ten účetní, co ho zastřelili, to byl nestraník, pak postřelili, on potom zemřel tak jednoho, to byl taky nestraník, nějaký lesník to byl. A jediný, kdo byl členem komunistické strany, tak byl ten velitel těch jednotek policejních v Německu. Jak ho Cirat Mašín zastřelil s tou pistolí, tak to byl člen komunistické strany Německé demokratické republiky. Ale tady v Česku nezastřelili nikoho. A ty stohy, které zapalovali, tak byly všechny soukromých rolníků. Jo, takže to nebyl vůbec. A navíc, oni se prostřili do Německa, dostali se do Ameriky, šli dělat k rangerům, vojenské oddíl ranger za korejské války, to znamená vyčišťovali. No, to, co dělali Galicien, no, tak to dělali rangeri v Koreji. A za celou tu dobu, až do 89. roku, se ani jednou neozvali našim emigrantům, kteří bojovali proti systému, proti komunistickému režimu tady u nás, ani jednou se jim neozvali s tím, že by jako chtěli spolupracovat. Ale jakmile se to tady otočilo, tak se najednou přihlásili. Já je taky považuji za sprosté vrahy. Tak, a jdeme dál. Tam k tomu není co dodat. No přesně tak. A ještě ti řeknu jednu věc, mám tady ještě jednu poslední otázku. Dobrý večer. Pane poslanče, co říkáte na působení pana prezidenta Pavla, když se zbavuje všech lidí, kteří za ním stáli v době kampaně po boku a teď je vyhazuje jednoho za druhým? Po paní Markétě, tady píše pán, že neví, jak se jmenuje, tak tam už předtím odešla další nějaká paní. Tak co na to říkáš, že se zbavuje těch lidí, kteří za ním stáli teď posledně tu, byla to ředitelka jeho kanceláře, teďka je, byla posledně mluvčí a nakonec si vyhodili tu Markétu. Tak asi dostal nařízeno, že tam má vzít jiný lidi. No, není to náhodou tím, že tam pan Kolář a paní Ohralíková dělají čistky, aby se tam dostali jenom lidi z jejich, řekl bych, ránku, protože pan Kolář, no to je jasné, to je americké. V podstatě já neříkám nic jiného. Takže to byla poslední otázka, kterou jsme tady měli. Já se podívám, jestli tam není ještě nějaká, není. Tak se zeptám na závěr, jak jsi spokojený s fungováním naší hlavy státu, jejich prezidenta? Jak jsi s ním spokojen? Tak já s ním spokojen samozřejmě nejsem, protože si nejsem jist, komu vlastně slouží a čí zájmy obhajuje. A jako s jeho názory, co říkal třeba teď v Brugách, jo, o tom, jak se mají ještě zvyšovat náklady na zbrojení a rozšiřovat Evropskou unii a podobně, tak samozřejmě s tím já hluboce nesouhlasím. Takže to je tak asi.
Pan Pavel není můj prezident. No, můj taky není pan Pavel prezident, ale já jsem myslel na mysli jinak. Když vezmeme Miloše Zemana a Václava Klause, tak oba tito prezidenti tam byli 10 let a oba dva to byli lidé, kteří byli vysoce vzdělaní, byli to lidé, kteří oba dva věděli, o čem hovoří, ty projevy byly smysluplné, ale zkrátka byly k meritu věci. Když to pan generál Pavel, pokud nehovoří o vojenských záležitostech, tak se v tom plácá jako nudle v bandě. Tak co, takhle je jako srovnání Václava Klause, Miloše Zemana a pana jejich prezidenta Pavla. No, tak to nemůžeš srovnávat, nesrovnatelné, prosím tě. Tak to je řečeno všechno. Tak, protože se nám blíží konec, Jirko, prosím tebe. Co chystá v příštích dnech SPD, bude zase dělat nějaké setkání s příznivci někde, jak jezdíte po městech? Prosím tě, určitě ano. Určitě ano. Já se teď dívám, kdy bude nějaká diskuze. Debata má být ještě 12. ve sněmovně ke slovenským volbám. A pak jestli budou další nějaký, nevím, pak jedu, se ti ozvu dál potom, co bude, kde se objeví, to se nějak zkomunikujeme. No, já bych rád, až budeš mít tu publikaci z toho skvělého setkání, já mimochodem, já jsem z toho setkání si taky vytipoval, byl tady pan profesor Budil, byl tady pan doktor Hejlek a zase tady budou, protože to jsou lidé, kteří jsou opravdu, opravdu velmi, velmi fundovaní. Tak bych tak rád... Já jsem měl včera skoro v okolnosti diskuzi právě s panem profesorem Budilem a s doktorem Hinčicou. Právě v těch dvou deci, právě na téma slovenských voleb a jako vztahu Čechů a Slováků. No já takže se... to byl takový zajímavý. Hele, bude to asi tak za měsíc odhadem. Tak dobrý, určitě, tak dej po to vědět, jo? Jo? Dobře. Vážení přátelé, protože se nablíží 21. hodina a pan poslanec Kobza musí jet do České televize, co to je za pořad? 160... Události komentáře. Události komentáře. Takže se musíme rozloučit hned teď. Jirko, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. A děkuji za pozvání. Zase tě někdy pozvu samozřejmě. A přeju nejenom tobě, ale i SPD, abyste úspěšně prošli dobou do evropských voleb a snažili se spolu s ostatními o tom, aby se nějakým způsobem tato vláda vyhodila ze sedla. No, ale jsou dva roky na to, aby si lidi uvědomili, že prostě do parlamentu se volí tak, že volíš stranu, jejíž program je ti nejbližší, ne jejíž šéf ti naslibuje zázraky, je hned a nemožné do 3 dnů. Protože potom, jak to bylo například ve Volném bloku, že jo, kde tvrdili, že mají 15%, pak měli 1,5. No, ale oni dokonce tvrdili to... volný, ty promiň, že ti skáču do řeči. Ale dokonce jsem na vlastní uši slyšel v nějakém videu před volbami, že budou mít tak 21% a měli 1,33. No, takže tam je právě jako člověk musí být hodně rezervovaný všem těm slibům a říct dobře, tak tahle partaj už byla na 2 v období ve sněmovně, tak je to pravděpodobné, že tam bude i to 3. v období. Tak když jí to dám, tak jejich program znám, oni z toho necouvli, držej ho, mají tyhle ty body, já nesouhlasím s 80%, tak to je pořád nejvíc těch ostatních, tak jim tak to dám těmhle. Jo. A to je důležité, aby si ti lidi uvědomili. No a já doufám, že si to budou uvědomit pokaždý, když budou v nějakém obchodě platit u kasy. Ano, měli by si to uvědomit. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s poslancem Jiřím Kobzou. Ještě jednou přeju ti, jenom ať se ti všechno daří, hodně zdraví, tobě i rodině, i dětem.
i koňům samozřejmě a hlavně držím pěstí, ať se tam držíš na, to, na, na té české televizi, protože tam je nepřátelské prostředí už SPD. Ano, tam to je, to je vždycky simultánka proti mě. Ano, tak jo, Jirko, díky moc a dobrou noc od nás. Já děkuji za pozvání a přeji dobrou noc tobě posluchačům a děkuji za přízeň. Držte nám palce. Vážení přátelé, bez vás to nedáme. Přesně tak, bez vás to nikdo nedá. To bylo dnešní povídání s Jiřím Kobzou a zítra od 19 hodin se budu bavit nejenom o energetice, o tom, co nás čeká příští rok za zdražení energie a co s tím dělat a jak se zachovat. Zkrátka bude tady energetik Ivan Noveský. A budeme se bavit i o dalších záležitostech, které se netýkají jenom energií, takže si to nenechte ujít, ale to bude zítra od 19 hodin. Teď už vám přeju, ať se vám další dnešní pořady líbí a dobrou noc.